prozkoumat tu hru. Jako takovou, že vždycky jsme se někde zasekli a... City Mayor, no se tak to dobrý. Tak. Sprachy verze 2. Sprachy. Cargo kapacity. Máme tady něco naklepat? Ne, nepotřebujeme. Máme 6 dronů, polymery, metalníky, nemůžeme nabrat, už se tam víc nevejde. Next. Tak. O, oh, tady Dust Storm se jde opravdu hodně vysoko. Water Concrete. Kdyby se to zvýšilo malinko, bylo by to super. Kdyby se nám podařilo třeba dostat všechno na nulu, jo, protože to nebezpečí těch jako je tam docela dost, no. Tady třeba hodně vody, no. A voda se nám teoreticky za to bude hodit. 110. Jo, ona mi to počítá procenta, tak by teoreticky bychom se mohli... 210. Holy crap. To jsou nějaký předdefinovaný. 205, 140... 140... Stovka. To je dobrý tohle. Firma Alfa, to vypadá dobře. Mean temperature minus 15. OK, it's fine. Oh my god! Nový obrázky, to se mi líbí. To se mi líbí! It's awesome. Loading. Welcome to Mars. Dobrý, super. Tak jo, takže repete číslo 2. Máme novou raketku. Pink. Tohle je dobrá skladba, to co hraje. Házíme to nějak takhle. No, tady se to asi hodí sem, tam je hora, jsou tam ty propadliny. Oh, tam toho docela dost. Wow. Ačkej. Konkrety tamhle. Tady voda, super. Voda a nějaký ty, a dva konkrety, což je super. Asi bych to plesknul někam sem. Přistáváme. A Lurku, děkuji za připomenutí. Jo, napíšu. Napíšu. Neboj se, když tak mám ještě kontakty v záloze. A řešil jsem vestičky s nápisem PRES. Jenom tak jako okrajově, nevím, jestli z toho něco vznikne, nebo jestli... Dostal se ke mně taková informace zajímavá. Městě, v záloze? Jo, jasný, pohodě. Ona teď vlastně, teď je tam ta novinka, že vlastně jakoby ty jednotlivé části jsou tam už jakoby zdarma, jsem pochopil. Že to je jenom na to náměstí a tohle. Nechci pres, asi chci, no, tak si to, tak si tam dáš pres a potom si napíčeš Twitch. Tak, ještě jednou, dneska hrajeme nové DLC, Green Planet budeme zazeleňovat, Mars, musím se podívat, storage, dáme si tady storage, University Depot, bacha, tady je voda, takže tady opatrně, tak oni to všechno vystěhujou teď, poti. Já myslím, že jsem ti to asi psal, Luruku, nebo jsem to možná říkal, teď se právě nejsem jistý, takže to asi pravděpodobně víš, ale že tam jako dochází ke změně, že mi to změnili, že třeba to tržní dole a takovýhle jakoby další lokace jsou jakoby přístupný i bez toho, bez vstupenky, jakoby. Mě to totiž jakoby se rozhodli to udělat fakt jako festival, který bude tak nějak jako není to jako, náměstí je určitě placený, to je jasný. To bude jako určitě, protože tam je prostě main stage a tohleto, že jo. Vypadá to, že asi jenom hlavní. No. Asi jo, nevím, bylo to někde napsané, já zkusím najít ten článek. Tak, už tam vykládají polymery, nějaký káble. No,
Já jsem se teda jako neptal na názor teda, jo? Nevím, jaký to je tam stát jako celý den skoro. Jaký je přivýdělek z toho. Můžete tam jít na brigádu, Lurku. Můžeš to streamovat. New job. Tak, terraforming hit, to nepotřebuje, no active research, tak. Tady je ten průzkumník, explorer. Tohle explorer, kterýho namíříme sem a on nám to tady proskenuje. Důležitý, co je důležitý, začít vyrábět elektřinu. Elektřina je pro nás velmi důležitá. A není nic lepšího, než postavit, počkej, large wind turbine? Vypadá docela dobře, ale je to drahý. A ten base production je dobrý. Sakra, jak se to otáčelo? Jak se to otáčelo, ne? Já myslím, že se to nějak... Na stavbu podia? Aby tě nepustili. To musí dělat zaběhlí lidi právě. Hlídači podia. Jak se to otáčí? Rotate? Down. O, aha, hezké, zajímavé. Já jsem trochu vadnej a teď nevím, jak se otáčí ty věci. Dáš se otáčet? Nebo ne? O, jak to? To se musí dát otáčet. Sakra. Počkej, tamhle to mám. Ne, place, cancel, zoom, hold, shift, place, multiple. Aha, to nejde otáčet. Myslím, že to jde otáčet. Ha, lol. Tady ne, no. Tady asi existuje jenom, ježiš, sorry. Asi existuje jenom jedno natočení, který jde. Tak pome, kluci, pome. Pojďte to postavit. Otevřeme si tady power akumulátory, protože ty jsou pro nás velmi důležité. Power akumulátory hodíme sem, minimálně 3. Ono, 3 budou potřeba. Aby jsme to pořádně nabili. Anomaly analyzed. Milestone achieved. Tak, něco jsme objevili. Nějakou anomálii. Opening build menu B. Explosions to scan. Ah, nějaký meteorit hapal. Tak, naklepeme. Já jsem na to úplně zapomněl, tyjo. No, to už nemůžeme další. Tak, vrátíme se zpátky. Oh. Tak co vy potvory, stavíte nebo ne? Proč nestaví? Haló? V Merku to je. To mají v Merku taky. Co je, co se děje? Jo, konkrét! Ježiš, já jsem na něj úplně zapomněl. Nemám žádný konkrét? Jak to? Ale to chce... Wait a minute, ale konkrét se elektřinu, ne? Nebo ne? Power, consumption, power? To je divný, ne? Zahne to tam? A? Už se to konstrukt... A? Už se to moc zapamatuju, sorry. Building not working. No? A co teď, ty vole? Energie nikde? Jakože elektřinu máme v tom? Ne, to je blbost. Coast... Aha. Aha, aha, přátelé. Konkrét budeme potřebovat na tohleto, takže zatím to musíme dobít tímhle. Zatím to musíme dobít solárním panelem, protože nic jiného. A to mě na tom baví, tohleto objevování těch věcí. Jinýho nic nemáme. Se to napojíme nějak takhle. Tak co, a kde jste potvory?
Jedem. Šup. Za co vás neplatím? Já vás platím elektřinou, to vám musí stačit. Tak, už to berou. Jup, a jdeme. Always move, no react, there is associated interaction for the tech in the colony. 8 dronů. Ok. Hezky. Už to jede. Super, takže tady budeme konkrétovat. Počkej, to je mapa, to jsem chtěl. A my potřebujeme na storages a potřebujeme na large dumping site, protože sem se bude házet bordel. Takže jeden napleskneme sem a rovnou tam asi pleskneme i... Proč se to pletu? Pleskneme tam rovnou i další asi. No, pleskneme tam radši i další. Tak. Máme tady Liberty. Spadne nám sem další Liberty. Hello, Liberty. Kam pleskneme Liberty sem? Acha, přistává Liberty. Super, tohle to jede. Uvidíme, kolik tam bude toho konkrétu. Teď tam máme dva konkréty. Máme tam dva konkréty s tím, že potřebuje 6,4. Tak, jsme spadli. Máme tady dalších asi milion botů. Ale to se dá rozebrat. Doufám, že to půjde rozebrat, mělo by to jít rozebrat. Tak, už je to rozebraný. Co tady máme? Stalo nám tady 5 metalů, tak to je fakt hezký. Tak pojďte sem, drbečci. To naložíte a hodíte to všechno sem, ano? Research complete, soul adaptation. Order to load metals. Ne, já to chci vyložit. Vyložit. Ups. Otvory. Počkej. Já nechci get source, já to chci vyložit. Ono to nejde. Source loaded? Ale jak? To se asi neudělal úplně dobře. Aha. OK, dobře. Řežím. Tak co, děcka, jak to vypadá s tím konkrét? Ježiš, on to vozí tam, chudák. No, tady asi uděláme... Tady asi uděláme skladiště na ten konkrét. Počkej, ale tady byly takový ty, co se dali rozšířit. Nebo se to dalo... Nebo se to dalo modifikovat? Já si teď nejsem 100% jistý, teda. Jo, dalo se to modifikovat. Jasný. Takže to uděláme i tady. A došla elektřina, protože zaslo slunce. A to vůbec nevadí, nějaký konkrét už tam bude. Aspoň trošičku. Tak, dáme si, aby to tady nabíralo konkrét. Ano, nefungujeme, o tom víme. Research soil, jasný. Tak, jdeme zobrazovat další věci. Empty slot, jasný, to bychom se měli nabindovat. Terraforming by byl fakt jako super, si myslím. Ten jakože fakt chci. Biotech, robotics, jasný. Ty, oni to pěkně předělali docela. Se mi líbí. Se mi fakt moc líbí. Co tady dáme? Engineering, může být. Z dalšího zatím ne. I když... Já možná počkám, protože já bych chtěl hlavně ten terraforming. Ten chcem, to je naše nové DLC. Ten je pro nás velmi, velmi důležitý. Atmosféra, temperature, water, vegetation. Ježíš, to bude super. Jak umíte si představit tady stromy? Wow. It's massive. Tak co vy tady? Vy začnete stavět, rebelanti? Furt nic, to jo. Mám to trochu zrychlím. Chudák je vybitej. A dobrý, už dodávají chlapci. Už dodávají, tak ještě dva. A
Máme. 2,4. Resources are low. Třeba byl den. Takže tam naklepnu jednu baterku. Jo, ale počkej, nenaklepnu, protože nemám. Tady je atmosféra, tady je temperature, tady je voda, tady je vegetation. Hezké. Tak co? Jsem dobře nevymyslel, ale dobrý, už se rozednívá, tak to bude v pohodě za chvíli. OK, už těžíme. Super, super, tak to má vypadat. Tak, parádička. Už to lítá. Už jdou pro to, chlapci. Tak, jedeme, jedeme, kluci. Jup, jedem. Jedem. Jedem, potvory. Co potvory? Potřebujeme tu elektrárnu. Rovnou začneme nějak přemýšlet nad tou vodou. Moisture vapor, to bychom asi měli. Yeah! Hezky, to vypadá dobře, co? Dominiku, čau, zdravím tě, vítej na streamu, jak se máme? To vypadá naprosto epicky. Musíme tomu rozhodně za chvíli, nebo vlastně nejlépe hned. Připojit kabel, ale zatím nemáme. Zatím nemáme tady konkrét, takže se nějak jako nevyřešíme hned. Ale power kabel si tak nějak jako drobně k tomu natáhnem. Ještě takhle. Takhle. Tohle by mělo být napojený, jestli se nepletu. Všechno, yep. Dobrý, ten kabel se od toho natáhne. Super, už jsem dělal další baterie. Já taky, super, vyšlo nový DLCčko, jsem happy jak dva grepy. Hrajeme to sice na low, ale... Chci si to užít, v klidu pěkně. Tady hardit můžu příště. Když tohle vypadá tak dobře. Jeden potvoro, kolik máš baterie? Máš to z baterie. Šup, kluci, potřebujeme kabel. Kam jdeš? Pro další konkrét? Tohle to bychom mohli vytěžit. Já tomu asi trochu pomůžu. Já si trochu pomůžu klukům tady. Protože my s tímhle tím můžeme těžit. Už to jede? Už to jede, sice pomalu, ale jede. Už se stmívá. Tak, tady tohle to vytěžíme. Mám někde exploration? Explorer? Explorere, kde seš? Tady seš. Tak, tady máme další anomaly. A tady máme další anomaly. On k tomu dojede, aby jsme získali nějaký anomaly body na výzkum. Parádní záležitost tohle, by the way. A mohli si dělat ten terraforming. To bylo totiž fakt super. Tak, baterie už jedou, jedna se už nabíjí. Rádička. Která se nabíjí taky. Ono se to tady propojilo velmi zajímavě. Tohle tady je úplně zbytečný vlastně. Jsem myslel, že se to napojí jako napřímo a ono ne. Asi jak jsem to natáhnul blbě, no. Když propojil tamten a potom tam ty ostatní. No a jsem budeme muset natáhnout elektriku. Takže kabeláže. To docela daleko, ale nějak to zvládnem. No, takže asi takhle. My natáhneme kabel. Tak. Tohleto teoreticky se to budeme moct rozložit na součástky, protože budeme potřebovat. Nevím, jak se ničí ten kabel. Tady už je to rozbitý. A tohle odstranit asi bude trochu problém. Jo, to ještě odstranit totiž nebude, nebudeme moc. Nevadí. Máme z toho ty. Drone prototypes. Já tady nic jiného dát nemůžu ani.
Děláš to z druhé strany, proč to děláš zadkem? Nevíte, jak se ničily ty kabely? Já si to teď jaksi tak si nepamatuju. Koukneme na research, dobrý, všechno frčí, terraforming 95%. Tak to má vypadat. Tak, tady máme další anomalii, tak to na něj vlítneme, jsem na to docela hodně zvědavý, vypadá to báječné. Jo, mně se to taky strašně moc líbí. Dokonce hodně verzí, jakoby, co se týče Marsu, kde se vlastně jako povídá o tom, že by se tam dalo pěstovat a že by se tam jako fakt dala rozjet ta vegetace. A to fajn, že to tam jako nastřelili, líbí se mi to. Doporučuju film Martian, je to super. Ale prostě to vám hned vyskočí surviving Mars v hlavě. Úplně dokonale. Tak, vracíme se zpátky. Já to asi vyložím tady, i když doufám, že se to tam vejde. No buď se to tam nevejde, nebo se to tam vejde. Jedno nebo druhý. Mě tady trochu štve ten systém toho klepání. Jo, dobrý, už to jde. Mhm, je to plný. Takže v tomhle případě hlasuju pro to dodělat sklad. Doděláme sklad. Storage! Pardon, mě se trochu klepe ruka. Do něma tady storage, hodíme ho sem a dáme tam zatím, bude tam, no nebo jo, máme tam všechno. Když to využijem to místo potenciální, tak vyložíme to tady. It's fine. Když se to tam láduje, se tam dokonce ještě víc věcí. 15, 50. A to už, jako loď už je prázdná, oni tady vytěží ty další ty. Anomaly analyzed, tady se nám to ještě pracuje na tom. Zdraví, co zjistíš. Padroni se mi rozpadly, co s nima? Lovič. Ještě druhý se mi rozpadnul. Rozpadly se mi droni. A můžu je rozebrat na materiály. Protože si mi další droni nerozpadnou, to bych to opravdu nerad. Bych chtěl tu podpůrnou stanici tady pro ně, jo? Nějakou tu nabíječku a takovýhle věci. Nejlepší jsou letadílka, no. Nejlepší jsou letadílka. Určitě musíme zařídit tu vodu, no. Musíme zařídit tu vodu, water extractor asi. Tak, research complete máme, další. Terraforming hint, global parameter vegetation, view message, vegetation, paráda, research complete. Takže super, jedeme další. Asi budeme naklepávat hlavně ten terraforming, protože ten mě fakt hodně zajímá. Dáme si tady ten moisture, na který je zapotřebí to, co máme. To znamená kov, metaly. A to je tak všechno. Ale bude to potřebovat nepřetržitou elektrickou energii. A to budeme potřebovat víc baterií a tak dále a tak dále. Možná, že ale to asi uděláme někde tady. Vodu naklepeme vedle toho. Tak, moisture máme tady. Dáme mu vyšší preferenci, aby na to nekašlali teď, když tu stavit. Dáme si tady water tower. Hned vedle toho, aby jsme to mohli plnit. Oni by se zase hodili tak asi 3, no. Já se kouknu, kolik máme těch metalů. 62, no, to by šlo. 62, to by jakože šlo. Můžu to napleskat hned vedle toho. Aby to vypadalo dobře. Jo, tak tady to se dá otáčet. Já jsem si říkal, že to je nějaký divný. Sakra, ano, víme, že jsme bez elektřiny. Naklepeme dvě, já nevím, kolik se do toho vejde, no. Já mám tak 3 vždycky na začátek. Tak, počkej. Napojíme elektřinu. Elektřinu. Ještě tady máme ten Stirling generátor, ten se možná asi naklepneme, když už ho máme k dispozici. By se totiž docela hodilo. Tak, naklepnu elektřinu. Tak, jedem. Jo, potvory. Já se o vás potom postarám, když budete hodný. Tak budeme potřebovat potrubí. Potrubí je velmi důležitá záležitost. To asi pleskneme někde tady.
O. Ano, to jsem naprosknul velmi hezky.